Dobrý, tak čau, tady je Tarek Michal, vítám vás u 46. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle bych si chtěl postavit slime farmu. Slime farmu, že prostě si, je to taková ta typická slime farma, že se prostě prokopete pod úroveň 40 a tam vykopete obrovský čtverec, slime chunk. Já jsem hrál malinko za kamerou, byl jsem u Enderman farmy, no akorát jsem se tam byl vložitý do normální čestky, z Ender chesty jsem si byl do normální česty vložit tu jednu enchantovanou knížku a byl jsem si připravit novou, takže si dneska uděláme zase nový enchant a ještě jsem tamhle, nevím jak to je vidět, kam mám zrovna stůl podrozhledný, ale tamhle, jak vidíte, jak jsem dodělal cestu k branch miningu, k tomu přístřežku, takže se ještě budeme ukázat a na tom asi není nic zajímavého. Jinak dneska máme 29. října, 3:15 odpoledne, takže se můžete sednout s tím, kdy tady to video vyjde, jinak včera večer vyšlo, nervuju se, ta mapa od Kontíka, kterou jsem na YouTube nahrál 26. září. Takže mám měsíční zpoždění prostě. Lékaře, jestli jsem se vám pak tu knížku dal, pane, že mám ji tady, já mám ji tady. Čili to si vezmu a rovnou si skočím do skladu pro lapis. Tak jako jsem prostě jenom dodělal cestu, jak jsem se tady minulý díle tady to naznačil ty první kostky, jak jsem to tady dodělal, ještě takhle to vypadá. A jo, odstranil jsem tady ty sleby kolem toho, že mi to tady nevycházelo, že jsem to udělal takhle. No a tady se vlastně nic nezměnilo. Od minulýho videa. Tak. Takže jdeme na to. Zase jsem prošel blokama. A co jsem to chtěl? Jo, ten lapis. Lapis a uděláme si enchant. Drahé kovy. Potřeba tři lapis a jdeme udělat enchant. Jsme tady a uděláme enchant, takže kde pak to máme. Torns, nevím co je. Zase Torns? To je kolikrát já to Torns tam mám. Zkoušel jsem, pak mě to nenabízí jiný enchanty. No a fakt jenom na výběr tady z těch. Počkejte, já zkusím znovu tam reloadnout. Kašlu na to. No a Torns, výborně. Pojďte, už tak šlo, no počkej, nepasuje to na čestku? Takže jsem se ještě takhle chvilku, by to stalo v kvadrně. Ale proč mám 31. Pardon. Jsem ještě malinko nachcípanej. Ale kurva, proč mě to ubral jenom 3 level, když jsem dával 30. level? Počkat, ne, jsem ne, co jsem se na tu kvadlinu. Jsem na čistku. A, ve to tam. A 6 levelů to stálo, tyjo, že to nějak v 1.8 upravě, ale máme to tam, jak jsme ji hnedka využili. Tak se vezmu další tak perhel. A já jsem si už ten zajímča... Ano, zase. Já jsem si napít. Snad se to malinko sklidní. Dobrý. Se jít se tím líp. No a že prostě už jsem si na internetu, jsem si na jedné stránce, kterou vám dám samozřejmě zase do popisku videa, a jsem si už ten slime chunk našel, mám tady nakreslený na papíře, je to ta jeden slime chunk, čili jeden čtverec a mám v každý vlohu napsaný souřadnice, odkud pokud to je, takže já si zapnu souřadnice a tohle jsou souřadnice, ale jakoby ten, když se na ten čtvrtec podíváte, když ho mám tady nakreslený na papíře, tak ten první rok, bubrá první rok, což je ten dolní vpravo, tak je na souřadnicích X400 a Z272. To je X400. Vlastně na té stránce to funguje tak, že si zadáte pouze seed toho svého světa a co tam ještě zadalo, jo, souřadnice, na kterých stojíte, takže X400 chci. To doufám, že to vyjde pod kopec. Což je tady. X400 a Z272, což je...
Tímhle směrem. A jo. Tu to je docela daleko. Nechci co řadit, co jsem si zadával, tak bylo, co jsem tam stál na vršku dozadu, takže. X4 stále se pokusím držet nějak takhle a budeme sprintovat. Počkejte, já jsem zkusil na portu a to je ještě kousíček. Počkat. 256, to bude někde tam u zvířat, ne? 260, tak malinko. 256, tady se vrátíme. Počkat, tady kde je, tady to. Jo. 400, na druhou stranu. Tak a jsme tady. Tady na tom bloku. Čili tak. Potom jak to je dál. Pak půjdeme si ten roh nahoru. Počkejte. Ne. To není ten roh. Jsem udělal roh, co je jakoby vpravo nahoře. To je 400 a 256, čili teďka bude 400 a 272. To je ten spodní roh. To je... Tady ten blok. Moje, čili zase označíme. Počkejte, kde to je? Tamhle? Teďka to je 16 bloků, jo. Tady to ukažte. To mi přijde nějak málo. Tohle, počkejte, to mě neodpovídá. X272. A X250, no tady XZ256, neuvidíme. Jdeme na další. X384, což je u těch 272, což je tamhle, a X384, což je tímhle směrem, na druhou stranu, 300, ne, to bude v díře. 384, to bude ve díře. To ne. Počka, to je vlastně výhoda, že nemusím tolik kopat. Zkusíme port. 383, 4 a zase 256, čili... Počkejte. To mám nějaký chybný tady. Spodní roh, horní roh. To je těch 272, 256, tam nahoře, čili by se musel být tamhle. Jo jasně, 384, ne, já to budu pod barákem. Počkejte. 384, to není to pr... Jo, 384 a 272, to je vlastně další roh. 300, kurde, nevím, to sám. 300, o, někde tady u té vody mám pocit. Ne, kam pameš? 383, prosím, že to není ve vodě. Počkejte, 4 a 272, čili to je, co tady označím, tady tou hlínou. To je další roh. To je fakt nějak málo mi přijde. No je pravda, že on tady jenom jeden slime chunk. Že on tady je jenom jeden. Pak je další někde, asi 300 kostek tam někde směrem k tajzu. A teďka potřebuju na... Počkejte, já jsem tady od křížku, který už mám. Takže mám 400256, 400272, tady jsme měli 384, 272, ne? Tím, já už si, jak jsem asi nastýpal, tak mám nějaký, nebo poměř mi přijde, kolik to je, 272. Tady teďka potřebuji 384 a 256, kurva, všichni to mají za chvilku hotový. Já se tady s tím budu mordovat, ne? Šup, porti mě nahoru. Teď se ty perly chodí. A... Pardon. 384 a 256, což bude někde pod barákem určitě. Přijmím štěstí, počkejte, 384. To je tady ten řádek. 34. 256, čili to je jenom kostičku, čili to sem. Jo, tudy. Já jsem tam pohledal ten čtvrtec kompletně, ale jo, vychází to. Tady to je naproti, ne? Jo, to odpovídá. A tady to snad taky. Vím, ten čtvrtec přijde tudy hrozně mrňavej teď. Jo, povídá to, čili teď se prokopeme dolů a... Něco se potřeba mrknout, jestli tam někde váma. Já si skočím pro X-ray. Uděláme si rychlej X-ray, ještě se vyspím. Dokud to máme.
No něco chci, no něco. Já se v tom novým systému nemůžu vůbec vyznat, teďka na to koukám. Se v tom vůbec nevyznám v těch systémů od 1.8. To je pro mě děsný nezvyk, že ty souřadnice jsou všechny v jednom řádku. Co jsem to chtěl? Jo, ten X-ray. Ty volky už ani neřeším. Redstone. Raz, dva. Fotky potřebuju taky dva. OK. Tak se ukáž. No to teoreticky můžu postavit už tady. A ne, já tam nechci tu díru, ta díra mě tam bude docela vadit, co? Či asi ten X-ray postavím dole. Pojď. Klasický X-ray, který už jsem vysvětloval a potřebuju to pro jistotu tím a tím směrem je. Tady se ta farma bude nacházet. Přetisknou k tomu? Počkejte. Už jenom nejde pojistnout ten redstone. Mně tam nejde pojistnout redstone. Počkejte. No, že říkám, že to je na hovno takhle. Ty mě říkejte mi, že to opravili. Kolem by se ten X-ray totiž docela hodil teďkon. Ty jo, jak to je teďka? Tak jsem to vždycky dělal přitisknout k tomu. A mělo to vždycky fungovat. Proč mě to teďka nefunguje? Velice já se zkusím pojádat, jestli to nějak nepozměnili a za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky a zjistil jsem, že to není bug a že to v 1.8 opravili a že to je trošičku hodně pozměněný, čili a já na to nemám teďka potřebný suroviny, čili si ještě pro ně skočil a hnedka vám to vysvětlím, jak to funguje. Hezky na fontánu. Takže na to budu potřebovat jedny koleje, jeden minecart a pak listí, čili si ještě musím udělat nůžky. A budete na to potřebovat tady to listí z těch normálních stromů a hnedka vám to vysvětlím a ukážu, jak se to dělá. Teda, jak se mě teďka dostalo. Tak jo, že co jsem to říkal? Koleje, čili budu třeba tyčku. Železo. Vystačí mě to? Jo by. A minecart, čili to mě tady vystačí. Se ještě tady vezmu takhle půl straku na ten minecart. Tyčka, koleje. 16. A minecart, takže nejdřív to dát se zbavím, teďka on tohle. Aspoň, že to nezměnili. Jo, to mě teda fakt teďka s tím jak se jen dostal, tak jo. Takže, já to hned, počkejte, čili redstone na plotky můžu uklidit, že to už nepotřebuju. Počkejte, já je rovnou rozložím, ať mám teda ten redstone, že říkám, redstone bloky už v tom případě potřeba nebudu v tom. Ty už to nebudete potřebovat, ty redstone bloky. I ty plotky můžu uklidit. A to spojíme dneska i s takovým... Jo, já už myslím, kde to mám. Tady to dneska spojíme i s takovým menším tutoriálem, takže... Já vám to hnedka ukážu, jak se to dělá. Že... Jo! Tyhle, já potřebuji ještě... Bude listy vytěžit se uktačem? Na co mám tady na lopatce? Zkusíme to. Teoreticky by to mohlo jít. Výborně, potřebujete jenom jeden list takhle. Já se potnu zpátky do díry. Výborně. Tady to mám tady. V podstatě to už máte takhle. Počkejte, jak tam na tom tutoriálu. Počkat, ne. To je moc hluboký už. Takhle schodiště, ne, počkat, tady ten jeden jsem měl ještě odkopat. A takhle, vykopete takhle díru a musíte tady mít ten hlavou blok. Pak. Položíte sem dolů takhle. Koleje, jedno jak budou směřovat, jestli budou směřovat takhle nebo takhle do strany. Na ty koleje dáte minecart. Pak. Na ten minecart dáte list. A kliknete jako, že chcete sednout do minecartu. Aha. Jo, počkej, jasně, už to chápu.
Tohle tady musí být zadělané. Teda doufám, že to dělám takhle dobře. Ukažte. Proč to jde? Tak já nevím, ale na ten tutoriál jsem koukal, tam mu to normálně fungovalo. Počkejte, jestli nad tím je dál, že v tom tutoriálu byla tráva. Tak si to označil, abych věděl, tady musím potom kopat. A je pravda, že v tom tutoriálu měl nad sebou trávu, čili já si možná vezmu radši trávu. To je možný, že to funguje jenom právě s tou trávou, počkejte. Či tady to musím odstranit a místo toho dám tu trávu. Prokopeme tam zpátky, tohle mi dej. Ježi, tady to je zase failení. A furt nic, takže já nevím. A přitom přiznám, že také to na tom tutoriálu bylo. Klidně dám i ten tutoriál do popisku videa. Mám tam hodit odkaz na to video. A viděl tam přesto. Já si nevím, že to byla i ta osmička, protože tam viděl v těch jeskyních i ty nový bloky, co jsou. Co se generují, ten andezit, nebo jak se to jmenuje. No nic, takže tady to si vrátím, tohle to si vezmu. A jdem tam nahoru, no. A budu doufat, že nikam nezahučím. Ale musím využít starou metodu. Počkejte, tak se mne. To není nějak nápadný, jak to hodíme třeba takhle. Hop, hop. Hop, a hop, využijeme starou metodu kopání místo jedné čáry dvě. Takže tady ta díra. Tady jsem možná někrát něco našel. Jsem začínal. Ač chodím, když si můžu... Už můžu udělat tohle, ale jsem tam. Hnedka. No nic, takže jdeme kopat hod dvě díry. A musím být opatrný. Říkám, myslel jsem si... Říkal, že budu kopat dvě díry a kopu přesně tu, kterou nechci, takže počkáš. Že... A kopáme dolů. A musíme se dostat pod úroveň 40, jsme na 55, takže to bude za chvilku, ale já bych to chtěl až dolů na bedro. Uhlí fakt teďka těžit nebudu. Typiko, já nemám jak se dostat nahoru, co? Prosím, prosím, nahoru, nahoru, dobrý. Výborně, a já si potřebuji ještě udělat žebříky, takže se ještě skočí a rychle pro žebříky. Nebo potřebuji ty žebříky. Já to nepotřebuji, ty já teďka zmatkuju, to dobře. Počkejte, jak to si ukrývat, mě toto je Mateus. Čili to jistí vrátíme zpátky na strom, myslím, že jsem to vzal tady, jo. A já to vlastně nepotřebuju, že já potom použiju bloky, co se nakopu, jak se podle mě si nikdo dostal nahoru a tam vlastně budu chtít lidem jeden vstup, ne dva. A jaká by mě to zase tolik nezranilo, tak uděláme jednoduchý trik, hop. Ne? Dobrý, no jsme tu. A jdeme kopat dál. Poč, si až na bedrock. Tam už potom těch hezkých moc není, že tam to bude pohodička. Jo. A jaká mě fakt zajímalo, co jsem udělal špatně při tom tutoriálu, tam jsem to udělal přesně podle tutoriálu, dokonce i trávu jsem měl nad hlavou, takže nevím, co jsem udělal špatně. Já už jsme na 19, tyhle to bylo docela rychle. A já koukám, že jsem se nepustil stovky, ale začínali jsme ve 3/4, teďka je čtvrt už pryč, takže... Já prostě nějak dneska nahraju a uvidím. A bedrock, výborně. Počkejte, čili tady to si zaděláme. Takže a teďka jdeme nahoru. Teď jdeme nahoru, tady máme první roh. Je to tady ten roh. Jasně. Je to tenhle ten roh. Já jsem si ještě hodně jasně ani neodškrčil, nic jsme tady. A vlastně potom budu kopat podle souřadnic. Až... Ještě, že mám feather falling. Já jsem šel dopředu, proč? Dobře, mi říká, zbytečně připravit o bloky. Já stejně musím nahoru do prdele, proč jsem to zase? Jajka, zase tady to musím odkopat dolů. Jajka, už vlastně můžu kopat. Ach jo. Já vlastně potřebuju tady mít to vykopaný, že jak pak poznám, že? Jo, počkej, tady už je ten štěrk. Čili tam nechat. A jdem nahoru.
to jsou vás dneska fejly tady tuto. Pojď. To vypadá, že do sebe noc nějak se stmívá. Pojď. Už mám to uhlí, takže to je dobrý. A ono máme ještě stak. A jsme nahoře. Což je zcela pozitivní, čili... Ale můžu zakopat. A jen na další. A pak vlastně budu kopat tamhle tisné, čili si musím pamatovat, že... OK, takže jsme zase na šutru, takže jdeme kopat hlu. Zase musím teďka kopat za sebe, kde to jsem. No a dobrý, ještě jsme na 40, takže to je dobrý, takže tady se spawnovat nebudou. Tady to zadělám. Ty to tady neruší. Tohle odendám. Zajímavé, když jsem tady byl, to už byla nějaká chvilka. Svaně nevíte, že mám takový hezký pod barákem. Kurňa, ten X mě naštval. Ale to je takhle s každým updatem, ale železo. Tak to vytěžíme. A co teď se mi tady nic nespawná? Potřebuji až tady zase na ten bedrock. A další kejvka. Aha, tady je fakt kejvka. Ale osvítíme to tady. Já už by se to vždycky spawnovat mohli, ale... za to nějak vadit nebude. Tady to zaděláme. Ano, když tak zadělám celou tu díru. Šutr mám dost. 9. Chci až na ten bedro, já to už nám udělám mohl. Počkejte, tady to je vlastně jedno nahoru. A teďka tady to spojíme. Já rozsvítím. To vždycky naštěstí mám, takže to jsem aspoň jedno nepofejlil, ale teďka jsme se na... A jsme tady. Čili to je takhle jedna strana té farmy, tyjo, to je fakt mrňový. Teďka potřebuji ty... Počka, čili teď jsme na... 400, čili teď máme tady ten roh, čili máme jakoby horní stranu hotovou. Teďka potřebuji na 384 a 272, čili to je 600. Tak až vás udělám tím stejným principem. Třeba se mi něco spawne. Myslím, že se od toho musí být nějak 150 bloků, nebo nějak tak. Ale to je dobrý, že to máme hnedka takhle pod barákem, ten samček. Jsem se bál, aby to bylo někde v prčicích. Počkejte, ne, sem dáme trávu. Ať to tady nehyzdí. A jaká potřebuji sem. A pak zase budu kopat za sebe. Možná jsem se mohl mrknout, jestli to není pod tím. Tady jsem se tady to ušetřil a to zakopu za kamerou. Potřebuji tady ty dva bloky. A pak zase budu kopat za sebe a měl bych se nám zase potkat. Počkejte, tady jaký rok? 400, 200. Jo, čili to je tenhle ten roh. Pravý spodní jakoby. No, to pak bude jednodušší, až to bude vykopaný. To vykopat tu místnost, to zase bude něco.
A to asi už udělám za kamerou. A budu opravovat kruplač za chvilku. Tak pojď. Kaž se. A zlato. Zlato mám velice rád. A už tu se ještě někde poblíž nám, čemu ono... Slyšel jsem to někde poblíž lávu. Aha. Na zubu naplnil se dva souřadnice. Pět. No. A i když by se tady kopal, by jsem to měl zase narazit. Čili torč. A ta láva, co tady slyším, se mi nelíbí. Počkejte, já jsem možná moc nízko, ne? Možná jsem moc nízko. Ne, přesně. Čili v pět se kopu, jasně. A i kazali za stůlíma nahoru. A ta láva tam mě tam docela znervoznila, když jsem kopal to za to, aby jsem se přiznal. Kaž se, jsem nahoře asi, vidím seklo. Výborně, čili teď to zase zakopeme. Teď dáme to nahoře. Pojď. A pak budu kopat vlastně jakoby před sebe a doprava. A budu mít tenhle ten roh jakoby spodní levej. Ok, takže... Ukáž mám sobě Andrik, co? Já si říkal, že tak dlouho drží, já jsem vlastně ještě nikdy neopral, no. To jsem to chletěl. Střel na pětku, čuji ještě 20 bloků. No a tady rychle tady s tím krumpáčem. Efficiency 5, to je v podstatě instantní. 13, mohli bychom tady někde najít diamant, když takovou kopat. Aha. Tu jsem přepístou se na trojce. Teď jsem na pětce. To už je dost málo. A je to spojíme, čili tudy. No, to mě nebude bavit. A ah, jsme tady. Výborně. A teď prokopeme tuhle tu stranu. Měli bychom to tam taky natrefit. Redstone. Ten se hodí. Čili ten beru rovnou. Tady čupravá, nebo stáh. Dobrý, už je to tady, já už jsem to věděl, já jsem to věděl. Já věděl, že jsem ji tam někde slyšel, pojď. Tady to není nether kurňa, tady to nemá jenom jeden vlk. Já doufám, že tam není nějak vlky. Dobrně, tajka tady to nesmí zničit, co? Můžu. Čekaj, to je na... To je na číslech. Zajímečka, já to vždycky jako přesouvám kolečkem myši. Protože já tam nemůžu kliknout na to. Já jsem na to nemohl kliknout. No, a tady to je teda docela OK problém. Čekajte, já to zkusím ze zhora obejít. To vypadá, že to má jenom jeden blok, ta láva, či... Nemá to jenom jeden blok, doprdá. Tady jsem to vždycky nic stát nemusel, ale může. Tyhle, jak to je velký. Tak já zkusím na to nahoru nalít vodu, snad to půjde. Hej, co mám za snu?
Konečně jsem na úrovni hladiny. Počkejte. Kurde, to je hodně vysoká lála. Ne, mi to spáchlo vodu. Ani tam teďka bude zatopený a já tam potřebuji udělat. Právě jsem si to ulehčil, tady si to vykopu nahoru. Tady to jsou manévry ku jedné lávě. Tak schválně, rychle to vykope. Se ho chci dostat dolů a tam tu lávu zničit. Všude. Dobrý generátor na obsidian, tady toto. Ještě jak jsem hluboko. No výborně. Jsou na pětku, aby to tady bylo se na šestce, takže to je dobrý. Vodu. Takhle. Takhle, vidím, tam je teko. Sem nalejeme vodu. To jdeme zničit. Na několik z toho nezískám obsidian, to mě pak zajímá vod. Šup, vodu. To mě tam nebaví, ta láva. Čekejte, kde jsem tady? To jsem na šestce jenom. Se ničit. Tyjo. Nič tu lávu. To si odkopu malinko, aby jsem se tam dostal. Tady se vezmu ten obsidián, kde tady chci. Že jsem na šestce furt. Tak šla ta. Hop. A tady to odkopat, snad se to nějak. A už jsem asi zničil tu lávu. Šedý detek. To už mám 20 obsidiánů. A jo.
Kronice jsem moc nepomohl, teď to musím zadělat. Tady nedělal dobře. Smyslávo. Já ti pomůžu. Proč to nezalilo? To je ústupovou cestu. Odkopat šutry, že nevím, co tam je pod nima. Já už možná i zkusím. Šup dolů. Ale je tam ještě. Ale... záchranu. To nečím, že se tam moc nepomohl. Ježišmarja, mě to zničilo vodu. Do řiti. Jdem nahoru. Nahoru a tady to musím nějak vymyslet. Nahoru, musím si vzít někde vodu a... tohle tady chci nechat, tam má pro mě význam. Tak jo, já tady to zkusím nějak vyřešit a za chvilku... Karobný lidi, jsme zpátky, trvalo to snad hodinu tady to zničit, tak jo, že... jsem na těch správných souřadnicích. Jo, pět, takže jdeme kopat dál. Vidíte, to už jsme tady, jo. Takže takhle to vypadá a tady to teďka všechno odkopu, tady to... ne, já jsem se překlik. Ajka, tady to všechno budu muset odkopat, tady ten čtverec. Takže... ale to už udělám za kamerou, takže... já nemám jak se dostat nahoru, takže tady to budu muset... čekejte, já jsem nekopal ještě tady to. Jo, to je vlastně tady. Dobrý. No a tady to tady může zůstat. Jo, stejně se potom bude odkopávat a má to být vysoký 4, čili to je 1, 2, 3... tady takhle 4. Takhle to bude vypadat a takhle tady vykopu celý čtverec, takže to už udělám za kamerou, takže... čekajte, já potřebuji nahoru nějak. Já půjdu asi tady tudy. Já půjdu tady tudy a už to pro dnešek ukončím, že už to určitě bude hodně toho videa. Sice jsem se nekoukal, kolik mám natočeno, ale pak už to asi bude hodně. Teda ta láva to bylo někde 5 kostek hluboký a asi 20 kostek široký, jestli si pamatuju, jsem... no to je, tady jsem kopal tamhle tu chodbu vzadu, jak jsem našel to malý lávový jezírko. To je jeskynce, jak nad ním byl ten redstone, tak to bylo ono. To bylo až takhle velký. A všechno se někam musel vyrušit. Udělal jsem z toho cobblestone, takže mám tohle koblu, nějaký obsidian ještě jsem nazbíral k tomu, většinou jsem z toho stal jenom kobla, že, a ten šel štěstí rychle vykopal, to bylo dobrý. To je fakt to. Tak já na hodinku jsem to tady teďka dělal. Ale je to dobrý, mám to hotový, většinou tady láby by se měl mít zničenou. Zničil jsem mi teda tam tu část toho jezírka, co tam bylo v té malé jeskynce, takže to je dobrý. Myslím, jsem se pokusil zničit úplně všechno. Možná ještě někde detek zůstal, ale to, co teďka budu odkopat, to už by mělo být kompletně bez lávy. Tady jsme nahoře, čeho já si vylezu na rozhlednu a už to pro dnešek ukončím. Zase se mi tady spawnujou mrtě netopejři. Nemám perly. Mám perly. To jsem se mohl možná vyportovat nahoru nějak. Takže nahoru. Pojď. Kousek. Pojď nahoru. Výborně. Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím, tady jsme tam dneska neudělali nic, co by bylo takhle nějak viditelného, akorát tam je nějaká škvíra a já to teda už vykopu za kamerou tu, čekejte, já to teda už vykopu za kamerou tu slime farmu a v příštím díle vám ukážu, jak to vypadá už celkově. Tak jo, tak zase někdy, ahoj.